Honza mi řekl, že mu absolutně nevadí, kdybych měla dítě s někým jiným. Já mám teď dva vztahy s Petrem a s Honzou, přičemž oba dva mám na úplně stejném místě. Vlastně váš vztah vypadá, že je z těch několika dalších vztahů ten nejdůležitější. Je to tak nebo ne? Vítejte na lejfi.cz v pořadu Na kafíčko. Pokračujeme v prázdninovém speciálu plným lásky a párového porozumění, receptu na šťastné manželství, partnerství. A pozor, pokud nevíte, jak funguje vztah, ve kterém je polyamorie, tak právě teď se to dozvíte. Jo? Protože nikdo jiný o tom neví víc, než můj velmi oblíbený host, Tereza Těžká a její manžel Jan Hůzl. Vítejte. Ahoj. Já teda teďka, Terko, přemýšlím, proč se nejmenuješ Hůzlová, když jste manželé? No, já mám Honzový příjmení, ale jo. Já jsem hrozně jako chtěla mít fakt jako jeho příjmení, že jsem nechtěla být Hůzlová, ale chtěla jsem mít Hůzl, takže jo. Já jako oficiálně se jmenuju Tereza Hůzl Těžká. Ale vůbec to nepoužívám. Používám jenom Tereza Těžká. No, moje příjmení používáš vždycky, když pácháš nějakou neplechu. To je pravda. No. Jo, tak to si jako... nebo nechám se oslovovat jako Hůzl. Ale... Jasně, jako když třeba, nevím, jdeš do vězení nebo tak, tam jsem Hůzl. Ale když jdeš hrát do ordinace, tak tam jsem Tereza Těžká. Rozumím. Ale musím teda říct, že kdybych si jako mohla vybrat znovu, tak to neudělám, protože to příjmení nese sebou jisté komplikace, protože ho nikdo neumí vyslovit. A nikdo ani neví, co jako říkám, když třeba říkám Tereza Hůzl Těžká. Cože? Hajzl? Ne. Tereza Hůzl Těžká. Viděla jsem na YouTube vaše svatební video. A musím říct, že to video mě naprosto dostalo. Takhle, to, že mám na tebe slabost, to já už jsem tady říkala, ale to video je totiž úplně jiný, než jsou veškerý svatební videa. Já jsem si nejdřív myslela, že nebude moc dojemný, že je spíš tak jako umělecký, protože je černobílý, do toho hraje bezvadná muzika, je to tam tak jako zpomalený záběry a tak. Zase mrkněte, to je fakt zajímavý vidět. Ovšem to video tak zhruba v půlce začne provázet tvůj hlas. A to jsem se chtěla zeptat, to je svatební slib, který vy jste si tam říkali? No, když jsme se bavili o tom, že Honza není emoční, tak on je docela dost emoční v některých věcech, stejně jako já, my se hrozně dojímáme navzájem, jakože to jako umíme. A když jsme tak jako přemýšleli, jak to uděláme se svatebníma slibama, tak nám vlastně jako došlo, že my je nedokážeme prostě přečíst bez toho, aniž bychom se tam jako jeden z nás nerozbrečel. No, prostě chápu. Ano. A já hlavně, když jako se jako hodně dojmu, tak mám pak takový knedlík v krku, že prostě nejsem schopná jako vůbec mluvit, začnu prostě koktat všechno. Takže nás napadlo, že protože my jsme celkově, myslím si, že to video a celkově i naše svatba byla fakt hodně taková, jaký jsme my. A že chtěli jsme to mít prostě hrozně jednoduchý, chtěli jsme to mít prostý a chtěli jsme to mít prostě svý. Jo, oni se nás promiň třeba i ptali, protože jsme to měli v osvěceném kostele v Opavě, který je teďka používaný jako muzeum a vystavují tam jako obrazy, taky jako omlácený stěny a nic tam není. A oni se jako ptali, jestli tam chceme jako modrý kytky nebo fialový kytky nebo prostě stuhy nebo mašličky. A my jsme řekli, že ne, že prostě takhle, jak to je. Tak se nám to prostě hrozně líbí a jsme s tím, jako, myslím, že to byla dobrá volba. Jo, protože prostě nechtěli jsme žádný jako čančání, nazdobení, kýčovitý věci a podobně, prostě jsme to chtěli mít takový, jaký jsme my. A když jsme se právě rozhodli, že budeme mít svatební sliby, tak jsme si je nahráli, které se pak jako vlastně pouštěli během toho obřadu, kdy my jsme naproti sobě klečeli a vlastně na tom obřadu nepadlo vůbec nic. My jsme řekli i tomu oddávajícímu, že fakt nechceme žádný proslovy, žádný jako prostě dojemný řeči, nic. Ať se nás prostě jenom zeptá, jestli se vezmeme, my se vezmeme a prostě hotovo, nic prostě jinýho. A že ty sliby právě jako hrály takhle reprodukovaně a bylo to super. Takhle, u těch vašich slibů jsem včera, když jsem si to video pouštila, plakala já. Takže vy jste veřvali, jo? Vy jste si to namluvili, pak jste si proti sobě klekli a pouštělo se to. Ano, ano.
předpokládám, že celý osvícený kostel plakal, ronil slzy. Samozřejmě. A vy ne? A já jsem, v tu chvíli ne. Já jsem nemohla v tu chvíli ronit slzy, protože tam se přihodila jako zajímavá věc, kdy můj bráška si jako hrozně přál, že sice je to jako úkol družiček, ale že když on mi jde za družbu, takže mi ponese závoj. To byl jeho asi 7, no, tak nějak prostě velký sen. Takže mi nesl ten závoj a když jsme tak jako klečeli naproti sobě, teď hráli ty dojemný sliby, já jsem fakt už byla, úplně jsem měla na krajíčku, jakože málo jsem se tam prostě rozbrečela a najednou koukám na Honzu, který dělá. A bylo na něm vidět, že strašně zadržuje smích a jeho pé, to snad není možný prostě. No, protože ten malý taky brácha, že už stál za ní takhle s tím závojem, takhle, promiň, takhle držel ten závoj a takhle se s ním šťoural na sebe. A mně to prostě přišlo jako legrační. Jo, chápu. A měl jsem fakt jako problém, no. A Terka na mě koukala takovým dost... Nevěděla jsem, jestli říkala. Nenávistným pohledem už jako v tu chvíli. Ten tón, jakým se koukala. No, ten tón, jakým se koukala, byl takový jako... fakt příjemný, no. Jo, no, ale bylo to hrozně, hrozně super. No. To byla legrace, naše svatba byla vůbec jako legrace. Naše svatba byla nejlepší den mýho života, jako to bylo fakt boží. Nám se všichni jak říkají, jako a tohle nám nevyšlo, a tamto nám nevyšlo, a tohle nám vyšlo úplně všechno. Všechno. Bylo to na pohodu, nikdo se ničím nestresoval, prostě dělali jsme si to, jak potřebujeme, prostě a bylo to jako hrozně super. A vy jste byli jak dlouho spolu, než jste se vzali? 6 let. Teď budeme spolu 9, no, takže 6 let. Takže už jste ty chyby znali. No je. Objevily se nový teďka za ty 3 roky, co jste svoji? Jo, ono se to pořád tak jako vyvíjí. A myslím si, že spoustu věcí, který třeba jsme tenkrát dělali jako chyby, tak bylo, protože my jsme se dali dohromady relativně brzo. Terka ještě chodila na střední školu, já jsem končil poslední ročník střední školy a šel jsem jako první rok na vysokou. A v té době si člověk myslí, že prostě všechno umí, všechno zná, všem rozumí, všechno jako úplně super. A teď zpětně vidíme, že prostě to tak nebylo, že jo? Bude hůř ještě. Ale tím, že jsme to spolu jako vydrželi vždycky, tak ale mám pocit, že jsme jako zvládli jsme to. A že jsme to jako zvládli. Já mám fakt jako pocit, že jsme se spoustu věcí jako naučili jeden od druhého a některé chyby už třeba neděláme. Ale zároveň... Zase děláme jiný trošku. To jako třeba. Jo. Ale přijde mi, že fakt jsme jako spolu prožili jako to nejtěžší období toho dospívání vlastně. Mm. Jakože nemyslím si, že člověk dospívá mezi 15. a 18. rokem života, ale spíš jako v těch 18, když se nějak jako osamostatní, tak prostě my jsme začínali spolu bydlet na 12 metrech čtverečních někde v nějakým jako úplně příšerným bytě, kde to bylo jako šílený a pak jako... A přešli jsme rovnou, jako vlastně jsme si ten rok předtím jsme se vídali, měli jsme vlastně vztah jako na dálku, že jsme se vídali vždycky o víkendu tam nebo o víkendu na druhé straně republiky a pak jsme spolu šli bydlet najednou z ničeho nic prostě do jednoho pokoje. Takže váma bylo nějakých 300-400 kilometrů. Jo, každý jsme byli úplně jako z jiný strany republiky. Je jako západní a východní Čechy, že úplně. Se seznámili? No, na festivalu amatérského divadla na Jiráskově Hronově. Pardon. Já jsem tam vyhrála soutěž v kopání panáků a Honza byl poblíž. Jasně, no, tak to je ideální seznámení. Tak teď bylo 16, když jsi vyhrála tu soutěž. A to bylo vlastně až 2 roky potom, mami. Jasně, ale... Počkej, tak Honzo, ty jsi teda byl taky u divadla. No, jakoby u divadla. Ale jo. V podstatě jo. Mě to jako bavilo vždycky. Jo. Já jsem chodil jsem že jo na dramaťák a dělali jsme ve škole, jsme organizovali takový všemožný různý jako školní akademie a vystoupení a takovýhle jako věci. A pak jsme vlastně v Plzni jsem dělal amatérský divadlo s lidma a tak jako různě, takže jako... Mě to je super, takže vlastně jako, víš, o co jde v tom divadle. Trochu tuším, no. Že. Jo, jako vlastně si myslím, že náš vztah začal být vážný ve chvíli, kdy jsme právě na tom Jiráskově Hronově, jsme spolu byli na semináři improvizace a ten seminář byl zakončený vlastně ve velkém divadle takovou jako improligou a podobně. A tak když ze mnou přišli moji kamarádi a řekli, jo, dobrý, ale Honza byl lepší. A v tu chvíli jsem si řekla, jo, tohle je partner pro mě. A kdo koho balil? Tady máme velkou nezhodu. Aha.
Já jsem tě nezbalila. Ty jsi zbalil mě fakt. To není pravda. No, je to pravda. Já totiž neumím balit, no. Já neumím balit holky. A já to nedělám. Já jsem to nikdy nedělal. No, dobře, to je takový jako... Ano, to jste se vůbec vzali teda. Takže ani ty si nebalil, ani ona tebe. Ne, tak asi to prostě přišlo nějak spontánně. Ale prostě najednou jste stáli před oltářem. Byl to osud. Byl to osud. No, osud to je veliký a vážný, protože jako takhle, co si budeme povídat, 9 roku je fakt jako vlastně ve vašem věku poměrně hodně. Je taky nás to překvapilo, že už je to vlastně takhle dlouho. No. Už přišla nějaká jakože krize? Spoustukrát. Jo? Jako rozhodně ano, ale myslím si, že to, co jako je na našem vztahu výjimečný, nebo to, čeho si jako hodně vážím, je, že nemyslím si, že je něco, co by nás dokázalo rozdělit. Že máme za sebou fakt jako těžký věci, které nikdy jsme jako neřešili, tak, nebo vždycky jsme řešili s tím vědomím toho, že chceme být jako spolu, že jako vzdát to je vlastně jako hrozně jednoduchý a ten rozchod jako je nějaký jako záchytný bod, který jako ano, je to taky možnost, ale my to nechcem, tak to pojďme jako udělat jinak. A vlastně máme za sebou jako poměrně náročný období několikrát, ale prostě vždycky jsme, tím, že jsme měli ten společný cíl, tak jsme dokázali to jako zvládnout. Dobře, takže vy jste si jistý, že to prostě je vztah, který je na celý život, což je super, to bychom si měli být jistý všichni, ovšem vy máte naprostou výjimku, kterou já jsem tak nějak jako slibovala divákům, že jim vysvětlíme. Protože přece jenom jako polyamorie není tak častá. Teda takhle, pojďme si říct, ona je výjimečná. A dokonce pojďme si říct, že ne všichni na ní mají stejný názor. A já si osobně myslím, že to je trošinku i tím, že spoustu lidí by tak chtělo žít a nemůže. Ale zase pak jsou tady nějaký kulturní hlediska, sociální hlediska, jsou tady i děti. Tak pojďme si říct, jak jste přišli na to, že budete chtít žít v polyamorním vztahu? Třeba po kolika letech to přišlo? My jsme to asi tak nějak postupně zjistili, že to tak máme, oba dva. Což vlastně je asi svým způsobem jako taky nějaká náhoda, že obvykle to bývá třeba jako jeden partner, který o tom začne mluvit a pak se většinou ty lidi rozejdou, protože ten jeden partner to nedává a ten druhý jo. A my jsme tak nějak vlastně k tomu měli blízko oba. A víceméně jako od začátku. Vlastně jakoby od začátku, ale jenom jak člověk nemá úplně moc jako řekněme nějaký vzory v tomhletom, nebo jo, ve společnosti to moc není, takže člověk neví, co to je, jak má jako fungovat, jak se má pohybovat a tak. Tak to přišlo hrozně postupně a takovým jako zkoušením různých jako věcí, možností a hranic. A pak se to hodně posunulo v době, kdy jsme se dozvěděli, že se tomu říká polyamorie. A že kolem toho je nějaká, jako, nějaká komunita a že prostě to existuje. No a tím jsme se o tom začali bavit a zjišťovat víc a oficiálně jsme si to jako... Pro mě třeba jako hrozně zajímavý, já jsem o tom přemýšlela nedávno, že vlastně my jsme o tom vždycky nějak jako otevřeně mluvili, že vlastně jako já jsem ani nikdy neměla takový ten problém, jako že on zade na kafe se svojí kamarádkou a třeba prostě jako je to rande, není to rande, jako že nikdy mě to jako netrápilo. A i třeba my jsme o tom jako mluvili, že by to jako bylo relativně v pohodě, ale to, co si myslím, že pro nás byl mnohem větší problém, byla nějaká jako morální otázka té společnosti, že vlastně jako jsme se cítili blbě za to, že to máme jako jinak a vlastně nevěděli jsme, jestli se s tím vůbec dá jako pracovat. A teď jsme jako měli pocit, že možná jako děláme něco špatně, že možná ubližujeme tomu druhému, i když jsme jako věděli, že vlastně jako ne a že vlastně fakt jako postupně jsme se to učili spolu a tak. Znamená to, že třeba na začátku se dělo něco, co mohlo být jako nevěra a v tuhle chvíli to pojmenované jako nevěra není. Víte, co myslím, že prostě jako oka, tak nevím, Tereska někoho měla bokem a v tuhle chvíli, kdyby někdo takovej byl, tak už by ti to oznámila předem, ale ty jsi to na začátku vztahu třeba nevěděla. Jako v podstatě asi jo, myslím asi si, jsme si to udělali jako oba, tak nějak navzájem, ale ono... Myslím si, že to spadalo do toho testování těch hranic, jo, že vlastně... jsme to hodně brali jako tak, že jsme k tomu celému přistupovali jako k nějakému experimentu, protože člověk jako neví, vlastně co mu vadí nebo nevadí, dokud to vlastně jako neudělá. No a tak jsme to jako brali, že jsme si řekli, dobře, pojďme si zkusit. Jo. Jak to bude? Co bude, nebude. A narazili jsme třeba na to, že pak jsme si to řekli a najednou to bylo, hele, ale s tímhle já nejsem v pohodě prostě. Tohle jo, ale jak už člověk jako ví, že to takhle je jako experiment, tak to nebere jako nějakou zradu důvěry, ale jenom prostě dobře,
tady už se mi to jako nelíbí. Aha, rozumím. Takže to bylo vlastně od začátku a v době, kdy vy jste se brali, jedno z nejromantičtějších videí, tak tam už v tu chvíli byly další vztahy. To už jsme měli vyloženě otevřeně polyamorní vztah. A jak to tak jako brali ty vztahy? Jako, že se budete vy dva brát? No, my jsme teda v té době spolu ještě nebyli, ale už to bylo jako hodně na spadnutí. A já nevím, ono to vždycky prostě vyplynulo nějak jako přirozeně, protože prostě máme strašný štěstí, že jsme nikdy jako nenarazili na úplně jako výrazný problém toho, že by třeba někdo měl jako problém s tím, že my dva jsme jako spolu, nebo že já mám někoho jako jinýho a tak. Rozumíš, ale ty máš jako i Honzovo jméno, jako vlastně váš vztah vypadá, že je z těch několika dalších vztahů ten nejdůležitější. Je to tak nebo ne? Teď už ne. Pro mě rozhodně ne. Já mám teďkom dva vztahy. S Petrem a s Honzou, přičemž oba dva mám na úplně stejném místě. Ale zároveň jsem narazila na problém v úvozovkách, že tím, že mám takhle dva jako velký primární vztahy, který jsou třeba i jako o tom, že jako bydlíme k sobě blízko, trávím ten čas na půl spolu, vlastně bydlím na dvou místech a tak, tak se obávám, že už nemám ve svém životě kapacitu na nikoho dalšího, že vlastně jako tohle je můj moje jako hranice, moje stopka. Když to třeba Honza to má jinak, ten má spoustu takových jako, nevím, jestli bych řekla sekundárních vztahů, ale jako, že se víc vydáš jako s různýma lidma, je to takový jako slabší vztahy, než je ten jako můj a je jich jako třeba víc. Jako to jsou nějaký jakože avantýry, nebo to jsou věci, které mají i třeba jakoby citový nějaký. Teď se nechci ptát ošklivě, víš, ale jestli tam byly jenom o sex, nebo tam jsou třeba i citový vazby. No, já mám ty lidi rád i. Máš je i rád. Jako já by to asi... Ty si mají pokecáš. No, jistě. Jo. Tak, a... jako víš, to, co jde, že s někým můžeš jenom spát, ne, prostě, ale povídat si s ním nemáš o čem, ale jsou takový se všema těma lidma si mám o čem povídat. Jo, máš si s ním o čem povídat. Ale už... Ale s váma jakoby dohromady nežijou, nebo nežijou. Ne, nemám teď nikoho takhle, jako máterka takhle. Nemáte společně, závažnýho, ani nikoho společného jsme měli. Měli jste, že jo, to si pamatuju, když jsi tady byla sama, takže byla přítelkyně Áňa, že jo. Áňa teda už není přítelkyně. My jsme se rozešli, ale rozešli jsme se úplně jako z jiného, jakože vlastně hrozně dlouho jsem měla problém o tom mluvit, protože to bylo jako hodně citlivý, ten vztah jako ztroskotal na úplně jako věci, která by prostě se stala, i kdybychom byli spolu jenom my dvě. A hrozně jsem se bála tím, jak jako to bylo citlivý, že se prostě do nás lidi budou navážet, že jako no jasně, teď polyamory, to se dalo čekat, že to nevyjde a podobně. Ale my jsme s Anet do dneška jako naprosto skvělý kamarádky. Já mám pocit, že promiň, že ti do toho skáču, teda, že se jako bavíte víc než předtím. Jo. A vlastně tím, že se rozešli, tak se vlastně jako skoro nic nezměnilo. Ona je u nás pořád jako pečená, vařená. Ale Áňa pořád... byla i tvoje přítelkyně. Je to tak, no. A to zůstalo nebo ne? Ne, my spolu taky nejsme. Aha. Tam to, mě to prostě nějak přestalo dávat smysl celý tím, že vlastně byla jako společná. Tak se to, jak si najednou odebrala ta jedna noha toho stolu, tak to prostě strašně začalo haprovat a už to jako nevycházelo. Že vlastně jako to bylo stabilní, nebo ten vztah byl založený na tom, že byl trojúhelník a najednou, když se ta jedna strana sebrala, tak to prostě jako ty dvě strany jako neustále. No, my jsme... Že tam jako najednou něco chybilo, že ten vztah byl jako založený na nějakým jako fungování, na nějakým jako principu. Rozumím. A najednou to prostě přestalo, jak kdyby prostě byly dva lidi a najednou v tom vztahu nikdo jako přestal fungovat, tak by to taky jako začalo vlastně haprovat. No, takže teďka vlastně jsou tyhle ty vztahy, o kterých jste mluvili, žádnej společný dohro není teda. Dobře, já se v tom, to víte, já tak na to nejsem zvyklá. Jsem z toho světa, kde žijeme jenom ve dvou a ty ostatní vztahy se jako, o těch se nemluví. No, jasně. No právě, no. Ale teďka vyžijete, jako, kde jsou ty hranice té víry a nevěry. Co je nevěra pro vás? Pro mě je nevěra, já jsem někde našla nějakou definici, že vlastně nevěra je uskutečňování takových činů za zády partnera, které ho emočně zraňujou. Což znamená, že pro každého to může být úplně něco jiného. Pro někoho je to třeba už jenom to, že jako chlap jde s někým na kafe, nebo že se někdo s někým líbá, nebo prostě tak. Já si myslím, že u mě je to, že by mi Honza něco zatajil. Že by mi vlastně neřekl o tom, že se třeba s někým potkal, nebo že vlastně měl něco s někým, nebo vlastně jako
To, že vlastně já bych o tom nevěděla, že bych z toho byla vyřezená, by pro mě bylo emočně zraňující, čili by to pro mě byla nevěra. Mm-hmm. A pro tebe, Honzo? No, já to mám asi stejně. Jo. Já to mám teda jednodušší, protože Terka je ještě daleko víc dílnější než já. Já mám potřebu strašně mluvit o všem prostě. Takže já mám občas jako potřebu, nepotřebuji úplně všechno zase. Podrobnosti si může nechávat jako by, některý. Ano, tak no. A máš občas jako... Já potřebuju furt komunikovat, já jsem prostě strašně okecaný člověk a pro mě jako vztah je o tom, že to s těma lidma všechno můžu sdílet a že jim prostě všechno řeknu. Já jsem jako fakt asi nemám před svými partnerama žádný tajemství, jako vůbec žádný. Prostě. To je až děsivý. Je to ale, možná děsivý. Protože když těch partnerů budeš mít víc, tak se umluvíš, ale než všem všechno řekneš. To je zase dobrý ten počet dva udržovat, člověče. Ale je pravda, že když jsem takhle měla ty tři vztahy, když jsme byli ještě s Anet, tak se mi třeba stávalo, že jsem zažila něco strašně fascinujícího a teď to bylo Honzo, Petře, ještě ještě musím zavolat Anet. A už jsem opět vyřízená. Ale zároveň to funguje hodně terapeuticky, protože když se mi zároveň stane něco jako nepříjemného, tak než to řeknu tomu třetímu člověku, tak už je to vyřešené. A Honzo, dá se říct, kdo z vás dvou víc žárlí? Je vůbec žárlivost možná v typu vašeho vztahu? To rozhodně, jo. Určitě. Hmm. Já třeba žárlím poměrně často. Poměrně hodně. Ale já to beru tak jako, že vlastně to není nutně negativní věc, ale je to nějaká informace, kterou jako já musím nějakým způsobem zpracovat. A můžu to brát jako... Žádlivost je strašně super kontrolka, je to vlastně docela jako zajímavý. Pro člověka, aby věděl, co se s ním jako děje. Žárlivost je super. Dobře, když jako řeknu, proč vlastně žárlím, tak jako si najdu nějaký jako něco, jo, že buď já nevím, je ten člověk hubenější, má víc peněz, můžu si myslet, že prostě s ním Terka tráví víc času, nebo já nevím, dělá zajímavější věci. No a pak se to jako rozdělí na věci, se kterýma můžu nebo nemůžu něco dělat, jo, když je hubenější, ok, no tak aspoň mám motivaci zhubnout. Můžu zhubnout. A nebo se rozhodnu, OK, tak já hubnout nechci a jsem tak jako spokojený a pak už nemám důvod žárlit. Protože... No jo, ale pak třeba, Teresko, ty jsi bisexuální, takže jako nemůžeš se porovnávat s ženskou. To jako, promiň, no, to on... To nedělám, no. To jako, takže co když tam je ženská na to žárlení? A tak ona ta žárlivost není většinou jako z fyzického důvodu, spíš je to jako z nějakých jako třeba prožitků, který ten člověk ve vztahu má. Mně to přijde jako taková super kontrolka toho, co vlastně v tom druhém vztahu chybí, že vlastně člověku může to něco o sobě říct. No ale chybět může právě to novum, přece jenom jako 9 roků vztahu už je člověk takový jako na objevování nových věcí v tom vztahu. Jo, to je fakt. Jo? Když i když si vlastně začínala s Petrem, tak to ta, jako jo, ten první půl, 3/4 rok, to jako je takový, jako ne vždycky úplně radostný, ale zase na druhou stranu, když se člověk jako přijme to, že může být šťastný, protože jeho partner je šťastný, tak to hrozně vyvažuje tu žárlivost. Jo. Ale jasně, mám svý momenty, kdy prostě žárlím úplně iracionálně a jsem prostě napucnutý a sedím doma a baštím zmrzku. A... Oh, fakt, no, jasně. Tak teď jsi mi to ale zkazil, protože já jsem si říkala, jak žijete akční život a že tohle to tam není třeba ta žárlivost. Ne, to takže může se stát, že Terka jde prostě někam ven s Petrem a ty sedíš doma se zmrzlinou. Jako... Jo, no jasně, to je jasný. A ty nemůžeš jít s nima. To nemáte takhle ten vztah, jakože... Můžu, ale... Nechceš. Nechci. A pardon, a s Petrem jste kámoši, nebo... Jo, no já my se bavíme. Jo, to jo, no, jasně. Po terasce. Jo, občas i to dělá. Občas, s tou holkou bude. Občas i to dělá, no. A to je to zase jako takový... To je strašný. Takový terapeutický, no, pro nás. A třeba vymýšlíte společný dárky tady pro Terku? My jsme slavili i Vánoce už druhý teďka, nebo třetí po sobě vlastně jako všichni, že... Tak nějak jako všichni dohromady i Terka rodina. Hlavně to, že jo, já s těma společníma dárkama mi to připomnělo ty lístky na Auroru. Já jsem dostala úplně nejlepší, nejkrásnější a nejhorší dárek mého života k minulému výročí. Ano, všechno tohle zároveň.
kdy jsem dostala od Honzy k výročí takovou krásnou vyřezanou krabičku, ve které něco bylo. A teď ta krabička měla takhle dva zámky. A já jsem od Honzy dostala jeden a říká, to je půlka toho dárku, ale ten druhý klíč dostaneš od Petra, až budete spolu něco slavit. Ne. Co budu dělat, to nevydržím prostě. A teď jsem jako přemýšlela, co jako budu mít v nějaký jako brzký době. No a pak asi za 2,5 měsíce jsem měla svátek, tak jsem dostala ten druhý klíč a tam byly lístky na společný koncert. Pozor, ale tohle to je velký týdání. Teda. To jsme si užili. Já mám ještě takový důležitý dotaz, který se týká dětí. Plánujete děti? Momentálně ne. No a jednou to ale přijde. Umíte si to představit? Jo. A jak to chodí takhle v těchto těch polyamorních vztazích? S tím zase takovou zkušenost nemáme. Nebo já znám jako lidi jsou. Pár lidí, co vychovávají v polyamory děti, ale třeba ku příkladu můj kamarád, tak ten žije nebo je ve vztahu s partnerem, který má dítě. A vlastně všichni se ho ptají, a jako co ty seš? Ty seš jako druhý táta, nebo jak to jako funguje? A on vždycky, ne, já jsem prostě strejda, je to úplně stejný, jako kdyby prostě jsem byl jako rodinný kamarád, nebo něco podobného, já nejsem jako autorita pro to dítě, jsem spíš jako přítel, nebo takový jako... Tomu nerozumím, ale ty máš jenom jednu dělohu. No to mám, no. Takže až se rozhodneš mít dítě, tak se budeš muset rozhodnout, kdo bude otec. No, a nebo to tak jako necháš? Ne, to asi ne. Spíš si myslím, že za prvý o tom fakt neuvažuji teďkom. Jo. Za druhý vím, že třeba Honza jako děti rozhodně nechce. Nemám potřebu přenášet svůj genetický materiál dál. Jo, v pořádku, chápu, to je legitimní důvod, samozřejmě. Já jsem jako, že tam tak jako... Nejsem si jistá, že ne, ale nejsem si jistá, že ano. Jo. Ale zároveň tady tohle jsme docela taky dobře komunikovali, že vlastně Honza mi řekl, že mu absolutně nevadí, kdybych měla dítě s někým jiným. Datum vašeho seznámení. Já to mám. Někdy na přelomu července a srpna. A asi tak 2011. To mi bylo 14. Tak trochu později. Nevíš? Nemám nejmenší tušení. 3. srpna 2013. Oblíbené jídlo partnera, partnerky? Pizza. No jo, ano, ale špagety. Ano, my jsme velmi italská domácnost. Oblíbená dovolenková destinace? Někde v teple u moře. Někde v Norsku, úplně v největším chladu. Selám do bramborového salátu. Ano nebo ne? Ne. Co byste dělali, kdybyste vyhráli třeba 500 milionů korun? Ty bys jela do Afriky. Jo. Buď zachraňovat děti s AIDSem, anebo nějaký divoký kočky. Ano, ano. A ty by si odjel na Aljašku, postavil by si tam dřevěný barák a já bych za tebou mohla jezdit. Jo, ale jenom dvakrát do roka. Ponožky v sandálech, ano nebo ne? Nikdy. Ne. V seriálu Přátelé mají seznam celebrit, se kterými mohou partnerovi záhnout. Dopřáli byste partnerovi někoho takového? Ne, nikdy. Nesmí to být slavnější člověk než já? To je jako moje ego. Nedělám si legraci. Kočka nebo pes? Pes. Kočka. Sláva nebo peníze? Peníze. Peníze. Ty se dají dobře využít, ale sláva taky. Tak si vem peníze, já si vezmu slávu a pak to spojíme dohromady. Tak já peníze. Kde jste se poprvé políbili? Na chodbě školy, kde jsme spali na Jiráskově Hronově. Poslední vteřinu před Honzovým odjezdem, než odjel domů. Kdo z vás je větší bordelář? To říkáš ty, ale seš to no, ty. No, jakoby ne. Já mám, ne, rozhodně ne. Ty jsi větší bordelář, seš větší chaotik, jakože necháváš úplně nelogické věci na naprosto nelogických místech a seš prostě strašně chaotický. Já mám jednu jedinou slabinu a to je oblečení a to je vidět. No to ale necháváš všude. No nechávám ho úplně všude prostě, protože já jsem nikdy hromádka nepochopila, co s tím mám jako dělat. Hromádka v kuchyni, hromádka na jako, dobře, tak špinavý prádlo dám do koši s prádlem, čistý prádlo dám do skříně, ale kam mám dát takový to jako prádlo, který mám na sobě třeba hodinu a
pak no, už není čistý. Ježiš, to je skvělý. A já jsem z toho úplně nervózní a já nevím, kam ho mám dát, takže ho pak nechávám jako na gauči a všude. Prostě tam a všude, kdekoliv. To chce, takhle si můžu jako z pohledu svých let radit, já to mám totiž podobně. Já mám třeba jednu židli, kam si to dávám, nebo potom němýho sluhu. Víš, jo, no, to. Tak to potřebuji. A přesně takhle po hodině to tam dám, ono to tam tak týden je, pak to stejně chodím do prádla, aby jakože vyprát, jako, ale no, jasně. Já to chápu. Takže ale v tomhle tom se neshodnete, takže kdo z vás víc uklízí třeba? Teda? No, to je otázka. Tím, že Terka bydlí tak jako na půl mě, na půl Petra, tak musím říct, že asi víc uklízí Terka, ale polovina toho je někde jinde. Takže u nás doma jsem to já. Počkej, teďka taková praktická věc, tedy třeba odličovadla a takový... Všechno, no samozřejmě, já si všechno kupuju krát dva. Vždycky jdu do prostě drogérky, beru dva šampony, dva sprcháče, dva kartáčky, dva laky na nechty. Já prostě jako všechno mám krát dva. Ale polyamorie je hrozně finančně náročná. Ale to zase vydrží delší dobu. Ale zase to vydrží delší dobu, přesně tak. Jasně. Takže ale i třeba oblečení máš tak jako poruznu, teda, chápu to. No, mám ho poruznu. Občas je to frustrující. Třeba dneska jsem zjistila, že nemám doma žádný šaty, takže jsem lovila něco úplně jako rychle, ale my to furt máme jako minutu jako chůze k sobě. Takže jako při nejhorším vždycky se dá. Počkat, a vy jste se nastěhovali blíž k Petrovi nebo Petr blíž k vám? My jsme se ve stejný termín stěhovali, víceméně ve stejný termín jakoby na, do jedné lokality. To je šikovný, takže to, pokud si budete chtít hledat další vztah ke svému současnému... V ulici. Je to velmi časově úsporné. Jo, to je dobrý. Tak tohle to se říká o střídavý péči pro děti, že by rodiče měli bydlet... Tak já mám střídavý péči. Tak ty, máš, ty jsi ve střídavé péči vlastně. Ale Honzo, ty bydlíš furt doma, teda ty nemusíš krát dvě všechno. Ne. Kdo z vás dvou je větší kutílek? Honza. Jo. Teda ale jaký? Jo. Jaký? Občas jsem z toho docela na nervy, protože my bydlíme v centru Prahy v nádherným, docela jako moderním, krásným bytě, ve kterým si Honza, protože máme můj sen, který se mi splnil, máme mezonetový byt. A nahoře v tom geniální na té galerii prostě nádherný má Honza dílnu, kde má cirkulárku, přímočarou pilu. Teďkom si tam dělá kolo, je tam neustálý bordel, je tam strašný chaos, všude tam jsou pileny, všude tam je barva. Máme nově krásně na té galerii obroušenou podlahu, už je politá lakem. Prostě já se tak chápu, že občas musíš odejít, protože ta cirkulárka se nedá v bytě. Cirkulárka v bytě není úplně praktická. Ale on je tak strašně šťastný, když něco dělá. Aha, takže ty se opravdu nenudíš. Jasně, další vztah s cirkulárkou. Já už tak se svojí cirkulárkou. A poslední otázka, za co byste tomu druhému poděkovali? Ty to hodíš hrozně do strašného vtipu, mě ty úplně jasný. Ne, já jsem občas i vážnej. Já si myslím, že bych ti poděkoval za to asi, že... Když jsme se o tom bavili zrovna na cestě sem autem, já si prostě pořád myslím, že jsem měl jako hrozný štěstí, že jsme se jako potkali a že jsi mě zbalila. Protože já jsem třeba jako před těma 9 lety vůbec jako neuměl nějak jako mluvit, vyjadřovat své emoce a nějak jako vůbec jako existovat. A Terka na tom usilovně 9 let pracovala a už je to o něco lepší. takže za to bych ti jako poděkoval. No. To mi přijde jako velký úspěch vlastně, jak jsi mě nenaučil neutírat si pusu do trička, tak tohle se ti docela povedlo. Já bych ti poděkovala asi za to, že s tebou můžu být bláznivá, infantilní, úplně prdla a ty mě nikdy neodsoudíš a vždycky začneš křepčit se mnou, tak to je pro mě jako hrozně důležitý, protože mám jako tendence se třeba jako jinak jako hlídat a krotit se, ale vím, že s tebou můžu být taková, jaká jsem a že prostě i když udělám nějakou úplnou blbost, která je prostě, se který vlastně vznikne třeba velký průšvih, protože prostě mi třeba přijde najednou zbytečný platit nájem, ničeho nic, protože prostě to se stalo. Takže vlastně jako to se mnou vždycky zvládneš a přežíš. Jo, ano, no, že o tom mluvíš, jak ti přišlo zbytečně platit elektřinu, viď, jak nás odpojili a ty jsi byla veselé někde ve Španělsku a já jsem doma seděl. No, odpojili je tobě, no. Ale jo. Ale bylo to. Jo, tak asi chápu. To, no, že se na mě jako nikdy nezlobíš a myslím si, že jako těch průšvihů jako tohohle typu nebylo málo a že jako některé věci neúplně dobře zvládá, takže jako zvládáš za mě, tak to opravdu. Jo, tak tohle
Tohle je láska vážení. Manželé Huzlovi.